Gestapo poslalo na smrt i těhotnou dívku. Alice Fajnová byla mladá židovka z Brna. Od začátku války se skrývala a během života v ilegalitě otěhotněla se svým přítelem Bohumírem Běhulou. V červnu roku 1942 ji ale někdo udal. Když se pro ní gestapo přišlo, pokusila se o útěk. Přestože byla v pokročilé fázi těhotenství, vyskočila z okna. Při pádu se ale zranila, hned ji chytili a o 3 dny později oběsili. Bylo jí 22 let.